Rádio Kontakt 101,4. V únoru jste mohli v našem vysílání slyšet příběh ženy z Liberce, která se stala obětí autonehody. Její stav je vážný a na její léčbu v zahraničí je potřeba sehnat peníze. Vznikl tak transparentní účet, veřejná sbírka Bojujeme s kačenkou. Jak se situace vyvíjí, nám prozradí předsedkyně společnosti Pomoc v nouzi Liberecko, paní Štěpánka Bátrlová. Přeji vám dobrý den. Dobrý den. Připomeňte nám, v jakém zdravotním stavu se kačka nachází. Kačka má 3. stupeň invalidity, komunikuje s tiskem ruky, je krmená sondou, dělá úžasné pokroky, pro nás nepatrné, ale přesto obrovské. A jsme přesvědčeni, že přijede po měsíci jako jiný člověk. Kačka už tedy odjela na léčení. Kdy a jakým způsobem na Slovensko odcestovala? V neděli Kačka odjela na Slovensko na rehabilitační léčbu s maminkou. Český Červený kříž nám nabídl dopravu sanitkou za opravdu výjimečnou cenu. Díky tomu jsme mohli ještě zařídit tamní pečovatelku, aby pomohla v případě potřeby. Peníze na první měsíc léčby se tedy podařilo vybrat? Ano, sbírku jsme vyhlásili na začátku února. Do dnešního dne se vybralo 265 000 korun. Chtěla bych poděkovat všem, kdo pomohli a pomáhají nadále jakýmkoliv způsobem. Díky vám má Kačka šanci dostat se zpět do běžného života. A jak to bude se sbírkou dál? Sbírka je neomezená. Při těchto diagnózách je třeba léčbu opakovat několikrát, aby byla úspěšná. A jakou dávají lékaři léčbě na Slovensku šanci? Lékaři v České republice jí ze začátku nedávali téměř žádnou naději. Po roce a půl od nehody ušla Kačka dlouhou cestu. Pokroky jsou pro nás nepatrné, ale pro Kačku opravdu obrovské. Na Slovensku mají silnější případy než i Kačka, kterým pomohli a měli báječné výsledky. Paní Bátrlová, vy jste se s Kačkou před odjezdem setkala. Jak ona vše vnímá? Ano, setkala jsem se s ní před týdnem a byla jsem ještě přítomná i u odjezdu. Kačka byla klidná, celou cestu vnímala, je to velká bojovnice, věříme, že jí pobyt a rehabilitace pomůže. Tolik předsedkyně společnosti Pomoc v nouzi Liberecko Štěpánka Bátrlová. Děkuji a Kačce přeji, aby se i nadále našlo hodně lidí, kteří podají pomocnou ruku. A připomínám, že víc informací o Kačce, její léčbě i způsobu, jak pomoci, najdete na internetových stránkách a sociálních sítích. Naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. Rádio Kontakt 101,4.